Zdravím vás opět u videa se svým oválbikem MCRM. Včera jsem řešil problém, že při jízdě jsem slyšel nějaký cvakavý zvuk v pravidelných intervalech, který se zesiloval s rychlostí a ta frekvence jeho se taky zvyšovala. Vyndal jsem tady z toho sekundárního řemene kamínek a myslel jsem si, že to byla příčina toho zvuku. Bohužel i po vyndání toho kamínku z primárního řemene se ten zvuk projevoval při jízdě i nadále. Takže jsem se tady vzal nářadí a pustil jsem se tady do kontroly primárního klínového řemene, jestli tam není nějaký problém, nějaká nečistota nebo něco. A tady jsem vlastně sundal kryt tady toho primárního řemene, který vlastně je propojený s motorem a na druhou stranu přes hřídel na sekundární řemen. Tady vlastně nejdřív, aby se člověk vůbec ten kryt mohl sundat tady odsaď, tady jak jsou ty úchyty, tak se musí tady povolit držák pravých stupaček, včetně držáku zadní brzdy, to celé povysunout a potom jde teprve vysunout ten kryt odšroubovaný tady z toho primáru. Tady jsem prostě kontroloval jak řemenici, tak vlastně řemen. Je to naprosto čistý, je tam samozřejmě už nějaká známka určitého opotřebení, ale je to v normě, ale žádnou nečistotu jsem tam nenašel. Potom jsem tady kontroloval ještě nějaký závlačky nebo něco, jestli to tady někde neškrtá. Nic jsem nezjistil, takže primární převod je čistý. Takže já teďka pojedu ke kamarádovi a zkusíme čeknout teda, jestli to není od brzd, přední nebo zadní, jestli tam něco neškrtá. Uvidíme, budu vás informovat, takže aspoň jsem trošku zase víc poznal svoji motorku Oválbike MCRM, nějaký servisní úkony, jaký klíč potřebuju, tady na ty šrouby jsou poměrně dlouhý a mají tam i vlastně vedení, lícování a na to je ořech 14 a potom ty šrouby toho krytu, ty jsou přišroubovaný, mají tam vlastně imbus vnitřní 4 mm. Takže já se tady s váma loučím, zavolám kamarádovi, jedu k němu, uvidíme, zkusíme čeknout ty brzdy a budu vás informovat, jak to dopadlo. Jestli se mi podařilo odhalit příčinu toho zvuku, který vyluzuje můj Oválbike, který dřív tam určitě nebyl, ještě před 5 dny to bylo naprosto neslyšitelný ten zvuk, respektive slyšel jsem jenom ty ozubený řemeny, což je v pořádku. Tak se s váma v tuhle chvíli loučím a další video bude následovat.